Dobré dopoledne, já jsem Luboš Račanský a dneska bych vám taky chtěl říct něco o bezpečnosti. Jestli vám některé koncepty bezpečnosti přijdou jako černá magie, tak nezoufejte, protože to je pouhá iluze, kterou tady se pokusíme prohlédnout. Uh, uživatelská přívětivost a bezpečnost jdou mnohdy proti sobě. Předpokládám, že nikdo tady nejezdíte v autě nepřipoutaný, a to ani v elektroautech. A zároveň se asi nepoutáte do žádný takovýhle šestibodový bestie. A přesto jsme skončili u něčeho takového. U hesel, které obsahují velká malá písmena, číslice a speciální znaky, byť z pohledu jak entropie, tak zapamatovatelnosti, tak přepisu těch hesel by bylo mnohem vhodnější zvolit několik náhodně zvolených slov. Ty prostředky si můžeme seřadit podle bezpečnosti a úplně nejhůře na tom jedno jediné heslo, které používáte v několika službách. Mnohem lépe na tom jsou password manažery, které vám teda generují heslo pro každou službu zvlášť, ale generují ho oni, protože lidský mozek, jakožto generátor náhody, je značně předvídatelný. Překvapivě, o moc víš, není ani dvoufaktorová autentizace pomocí sms A to z několika důvodů, protože je náchylná na malware, který si dokáže tu sms slíznout. Pak to hlavně, je to útok, který je hodně náchylný na sociální inženýrství. Je poměrně snadné přesvědčit toho uživatele, by vám ten kód předal a nadiktoval. A v neposlední řadě spoleháte na procesy mobilního operátora, že nevydá duplikát útočník, simky útočníkovi. V dnešní době za nejbezpečnější považujeme přihlašování bez hesel, a to buď softwarovými tokeny, anebo tady ještě lépe hardwareovými tokeny. Tady vidíte dvě klíčová slova WebAuton a Fido2. A co tohle znamená? Tak WebAuton je JavaScriptové API, které komunikuje mezi prohlížečem a serverem. A pak tady máme CTAP, což je protokol, který komunikuje mezi prohlížečem a autentikátorem. A to celé můžeme nazvat Fido2. Uh. Ten web API má metodu registration. Autentikátor si vygeneruje keeper, veřejný privátní klíč, klasická asymetrická kryptografie a ten veřejný klíč s identifikátorem toho uživatele se zaregistruje na serveru. To je celé. Pak, když se chcete za, za, přihlásit, zalogovat, tak vlastně ten server ověří podpis privátním klíčem vůči tomu známému veřejnému klíči. To je celý princip FIDA. Autentikátor může být váš mobilní telefon, váš počítač, anebo k tomu dedikovaný kus hardwareu. Tady na obrázku vidíte klíč idemký od uh, GoTrust. Uh, ten si můžete jednak koupit a někteří z vás ho znají z kampaní Moje ID, kde ho rozdávali za určitých podmínek uživatelům zadarmo. V české státní správě si ho můžete zaregistrovat na úroveň důvěry vysoká, což vás v dnešní době oprav opravňuje k nákupu dluhopisů. Nic užitečnějšího tam asi zatím není, ale to se uvidí. No, a my přesto jsme si ve Vultře vyvinuli hardware vlastní. A já vám vysvětlím, proč. Bankovnictví je velmi regulované odvětví. Jedna z těch regulací, která se ho týká, je například směrnice PSD2, kterou někteří z vás můžete znát kvůli multibankingu, ale o tom tady hovořit nebudu. Další věc, o které PSD2 hovoří, je silná autentizace uživatele a dynamic linking. Co toto to, to dynamic linking je? To je požadavek na to, aby autentizační kód byl pevně svázan s danou transakcí a aby uživatel viděl, co potvrzuje. Tak, pak se tu peče ještě směrnice PSD3, tak bude mít zase nějaké požadavky a jedna z těch požadavků je, že uživatel musí mít i jinou možnost přihlášení, než jen pomocí chytrého telefonu. Tak, a ta FIDO2 specifikace pro to zobrazení toho, co potvrzujete, k tomu by normálně mohla sloužit extenze TX out simple. Jenže to žádný prohlížeč neimplementoval, protože to neimplementoval žádný autentikátor a proto to ze specifikace vyhodili. Takže to je issue, na který my se potkáváme třeba s trezorem od Satoshi Labs. My jsme si teda nějak poradili, oni teda asi taky. Každopádně tady s nima vedeme disputaci, aby to do té specifikace vrátili. Tak, z technické specifikace tokenu nebudu číst všechno, ale chtěl bych zdůraznit několik bodů. První je to, že sice jsme si vymysleli vlastní autentikátor, ale odsaď, pocaď, je tam použitý Secure Element od firmy Infineon. Pak to zařízení nemá baterii. Na rozdíl od, digital, od elektronické občanky nepotřebujete instalovat žádný middleware. Jo, plug and play uh, A z displeje nic neopisujete. Ten displej tam slouží jenom k tomu, abyste viděli, co potvrzujete. A zároveň no, ta klávesnice neslouží žádným přepisu dlouhých uh, řetězců. Je to pouze pro potvrzení uh, PINu. Tak, na autentikátoru běží JavaCard Applet. Pozorní čtenáři mého blogu vědí, že stejná technologie běží třeba na biometrickém pasu. Z Java, jakou znáte, to má pramálo společného. Je to 16-bitová virtuální mašina, není tam k dispozici integer ani long, musíte si vystačit ze short, ten s booleanem. Jak jsem říkal, nemáte baterii, ale máte tam jenom EEPROM a nebo flashku, takže změna stavu trvá stovky milisekund. A vlastní zpráva paměti může být rychlejší než garbage collector. No, vývoj hardwaru je těžký, takže stanou se z vás odborníci na pevnost plastu, řešíte o stírání barev stlačítek, špatně napájené kondenzátory a podobné srandy. So, distribuce softwaru, byly časy, kdy se to ještě vypalovalo na CD, někteří z vás asi pamatují, ale dneska to někde kam nahrajete a koncový zákazník si to stáhne. S hardwarem je to trošku jinak. Hardware musíte někam poslat, on tam musí dojít, často ho musíte ještě proclít. A plus, co vás týkají takové srandy, jako třeba pravidla ohledně zboží dvojího určení. Ve zkratce, to jsou pravidla, která mají zabránit tomu, aby zlouni mohli váš výrobek použít pro zlou věc, ať jste to vy tak původně ani nemysleli. Kromě toho se řeší takové věci jako zpětný odběr elektrického odpadu, nepřítomnost nebezpečných látek ve výrobku a podobně. No, A jak to teda celé vypadá v praxi? Budete mít možnost si to tady vyzkoušet. Máme tady nějakou plativní transakci, zadáme si číslo, číslo účtu, částku a měnu, dáte pokyn v bance, tady, tady je to virtuální, a pak se vám to následně ukáže na autentikátoru. Vidím částku, potvrdím, vidím číslo účtu, potvrdím, to bliká ten Linuxový počítač, jinak ten autentikátor ne, zadám PIN, který... <laughs> Takovouhle kombinaci bych si nedal ani na svůj kufr. No a to je vlastně, to je vlastně celé. A teďka, protože jste to viděli tady v nadživotní velikosti, tak celý ten autentikátor je takhle veliký, vede se vám do kapsy a Hardware už běží v produkci ve dvou zahraničních bankách. Díky za pozornost a teďka se o tom můžete vyzkoušet.